Milí Míro, dovol, abychom tímto krátkým vystoupením demonstrovali kladný vztah k přírodě a zejména ke zvířátkům. U vás v hájovně je tak útulno, že by se k vám nastěhovalo nejraději celé polesí. A tady je malá ukázka toho, jak by to mohlo vypadat. Hledám, hledám myší díru a taky potrubu míru. Pro zvířátka on má pochopení a taky místo k zabydlení. A hele, tady v lese volný byt, ten já musím obsadit. Hledám sobě nový dům. A hle, tu je bouda v lese. Kdo tu bydlí, ozvěte se. Já, Miška Hrbalka. A kdo jsi ty? Já, Žabka Kunkalka. Právě hledám bydlení. Nevadí ti zelení? Zelení jsou u mě v normě. Oranžovou nechci v domě. Hopkám, hopkám, potrubový, potřebuju pelech nový. Kdo pak tady přebývá, že by nějakej nestyda? Já, Miška Hrbalka. Já, Žába Kujkalka, a kdo jsi ty? Já jsem zajíc Ušáček. Červený mám zobáček. Růžový jsem vlastně celý. Já jich nemám zobáček. Růžový jsem vlastně celý. No, snad byste. Snad byste mě, kluci, chtěli. Růžová je barva prima, bude teplo, žádná zima. Já jsem Liška Dráškovská, je mi zima obrovská. Hledám, hledám nožičku. Hejhle, vidím boudičku. Můžu stoupit, vážení? Heslo dne tu ale zní, je tvůj vztah chlastu odlivní. Jasné, ano. Tak rač vstoupit, liščí dámo. Tady přišla knička, hledá trochu kytíčka. U otrubu tam se maj, tak nám fernet nalej. Já jsem starý tvoříček, říkají mi Jiříček. Smrdím sice na dva sáhy, ale usílím se tady záhy. Jo, vlk starý znamený, hledám nějaký stavení, kde bych mohl v klidu jít. U otruby bude klid. Na ovci jsem to nechměl, ten mě brzo omrze. Já jsem lesní kobyla, trochu jsem se opila, do prsiny doblila.
Byl jsem mrštný jelen. Od potruby střelen. Postřelil mě nožičku. Už nekopnu si do míčku. Já si vlezu za vrátka. Já si vlezu za vrátka. Nožičky pořádek mám. To je pták Moskodla. Já jsem pták Odessa. Paroubka já nemám rád. Hledám hnízdo, kam bych snes. Zítra bude lépe, než dnes. Už je to tady. Já jsem kůrovec! Zestátnil jsem fouk. Nechtěj mě nikde v lese. A Míra mě snad snese. Jsem zase lesou. Já jsem Verka. Upad mi bořek. Zrzečka, já zrzavá veverka, já jsem trochu na férka. Příliš velká, bude vaše ředitelka, budete poslouchat. Hurá! Ještě bez hudra? Mějte miru. Tak se těžko lesem valím, u potruby tam se najím. A když bude jídlo v bříšku, tak si dáme po kalíšku. A já medvěd hůňáč, fůňáč, do celoubky jdu, nedám jináč. Ty už se sem nevejdeš, k potrubovi domů běž. Ale kdáš, to se vám to lehko poví, právě v Norsku se bylo ví. Míra už je zpátky, chlastá tady se zvířátky. Hodná zvěř, pár padáků a jezdní zběr. Tak kohoutek tady.